Angel One, we've lost contact with Bravo team. Proceed to last known coordinates. Copy that, Overlord. We are on route. Dobrý den, přátelé, mé jméno je Assassin Theotomy a tohle měl být původně Stranglehold. Bohužel, já jsem prakticky celý den řešil, proč mi ten Skurpeep Fraps nadává tu Skurpeep celkem dobrou hru a proč se mě snaží Skurpeep a... Jako, to nedává smysl, že? No prostě jsem celý den tancoval s tím pitomým Frapsem ve Strangleholdu a zjišťoval, proč mi to nejde. Nakonec jsem to po několika záchvatech styku, který museli střet na všichni sousedí v baráku, jsem to vzal a vzal jsem Call of Duty Modern Warfare 3. Ta hra už je trošku proflákla, znamená z důvodu, který chtěl asi říct nějak jednoduše, že prostě za A jsem prostě tuhletou misi už jednou dělal pro svůj kanál, takže proto je to profláklý. Za B jsem minimálně už aspoň dvě videa pro Sophie dělal z Call of Duty Modern Warfare 3 a takhle. A ono by to chtělo už něco jiného, že jo, a nevím, třeba Battlefield, že Battlefield je taky úspěšný hra, ne tak úspěšný na to, je úspěšný hra, co si budem říkat. Když bohužel Battlefield to bych teďka nemám po ruce a taky bych chvilku trvalo, než bych tam našel něco zábavného pro diváckou stránku, takže proto jsme zase u MV 3. No výborně, konečně jsem se dostal na tu úroveň, že něco kecám a přitom jsem schopný hrát, to se mi už dlouho nepovedlo. A okej, okay, beru zpátky. A dějte mi pokoj, dějte mi pokoj. Ty čokolády jedny, odzbrojený, ježiš, já ho netrefím, já se to s tím cítím. Jsem tak levej, nebo tak blbej, nebo obojí. Ježiš, jdu druhou. Je, tamhle. Každopádně, co se týká sporu, jestli je lepší Battlefield 3 nebo Call of Duty. No vlastně, jestli je vůbec lepší Battlefield nebo Call of Duty. Co si myslíte, co si myslím já? Nevíte? No, já si myslím, že obě dvě ty hry jsou super, hele prostě každá ta hra má svoje specifikum, ve kterým je skvělá. Prostě v Battlefieldu je to prostě ten důraz na realitu a prostě opravdu vymakaný multiplayer. Tady v Call of Duty je to především jako důraz na single player a důraz na zábavnost. A hergot. Devět let, pěkný, tisíc. A ježiš, to mám vystoupit doprostřed bojové vřavy. Ježiši Kriste! To si dělají srandu. Oni mě tady vysadí, jen tak pro ní danit, protože mě parta po zuby odzbrojených kryptofašistů a já mám bojovat boholej život. A ještě ke všemu mají RPG, no tak jako z toho mám vážně radost. Jako no, to mě mohli rovnout jim jako porad na stříbrným podnose s přílohou a s hranolkama, jako. To je na zabití. Pro koho to doprčit pracuju? Pro nějaký blbce, co mi jako druhou zbraň. 630 to vidíme stejno. Co umíš? Čeká, tady se valí snajprovka, tu se pokusím sebrat. Honem do krytu. Výborně jsem krytu. A teď je tady postupně zruší. Jsem postupně, no já jsem sniper na baterky, to je hrozný. Vedle. Chcete mi říct, že ho před smrtí zachránila taková dřevěná paleta. To bych prostřelil i ze nějakou úplně lacinou špuntovkou. To bych si koupil klidně i v hračkářství. To má být for? Au, umíš ty mě? Ty taky ne. Nehybej se! Kryptofašista. Tam seš, tentokrát tě ta paleta nezachrání. Protože jsem fikanej a střelím to mezi... To je spousta užitečných věcí. Au. Odkud? Ne. Já mu dám no zoom kill, to bude frajersky. A náboje, výborně. Vedle. Taká práce. Cukru to kručit. Jo, no zoom kill, konečně. Trošku plýtvání munice, ale řekl bych, že víc než 100 chlapů tady nebude. Tak. Vezmu si do ručičky ten kulásek. Musím to nějak proběhnout. Co tady píšou? Nerozumím. Já, holy Julie. Tebe. A je to všechno. Vypadá to, že ano. Největší pravděpodobností to není všechno. Hrozný. O.
tady jste zhoršení. Co to bylo, takový kaskadecký kousek, co jsi tady předl? Já ti našiju do rozkroku, takže se nepostavíš. Ale že se ti už nepostaví. Čepici dolů. A bum, přímo do kedlubny. A vedle. Bože dobrý, seberte mi tu snajprovku a pošlete mě na Antarktidu. Hrozný. Já jsem fakt příšerný hráč. Není divu, že v multiplayeru furt dostávám na... Mašek, víte na co? Co to je? Kdo tu je? Jo, ty jsi ten, co přišel ten nálet. Tak s tebou to vyřídím dodatečně. Kryptofašisto. Tady s tebou obejdeme. Au. Oh. Já jsem tuhle špikuloval, když jsem to... Kam dáš tebe? Když jsem to vkládal na svůj kanál, zrovna tady tuhle tu misi, tak co je tohle to za vlajku? Protože by to bylo červený, ta hvězda by byla žlutá, tak je to vlajka Vietnamu, nebo vlastně tehdy severního Vietnamu, dneska už jenom Vietnamu, že jo, takže už mám jenom jeden Vietnam. A kdyby tohle byl ještě modrý pruh, tak by to byla vlajka Vietkongu. A vy mě nerušte, já tady špekuluju o národních vlajkách. No každopádně, tady někdo umřel na infarkt, super. Každopádně, kdo si mi psal, že to je asi vlajka Somálska, no asi má pravdu, já nevím, já jsem se na to... Na to potom zapomněl podívat a přiznám si, že vlajky Afriky jsou mi celkem jedno. Co jsi tady vzal, pro boha? Kdo fašisti hnusní, zapintení, schovaní? Já mám teda co kecat, já se tady schovám v baráčku jako ten největší kemper. Nic a půjdu na střechu a tam si to s nima vyřídím pěkně brutálně. Doufám, že tady nikdo není a je tady nikdo. To je brutální. Nehybej s sebou. Slož se. Ne, tady to bude stačit. Pěkně brutálně vidím odsud. Šli do mě, kryptofašisto. Ti vymaluju obličej lovnicí. Ani nemusím zadržovat dech, prostě. Prostě zmáčknu a střílím. Sice to není tak klareský, to počkat. To předění. Jo, udělal jsem tam krásné krvavé grafity. To jsem přesně chtěl. A tohle zabiju nějak normálně. Tak. Kurma dál, tyjo, tady není schodiště, ale je tady žebřík. Ajta. OK, dobrý. Takže jako sniper ze mě už nikdy nebude. To je... No. To bylo do srdce, to bylo frajerský. A uděláme to jako v Assassin's Creed Jump. Assassin spadl ze střechy. Desynchronizace, konec hry. Načtení od posledního kontrolního bodu. Pak se nedá vylézt jinudy, toto musím celý kurpíp obejít. Jo, musím to celý kurpíp obejít. Já se na to asi vypíp edu. Počkat, stop. Který blbec dává vlajku za žebřík? To není normální. Jako, když člověk uvěsí vlajku, tak je to důkaz o jeho národním cítění. A když si ji pověsí za žebřík, prostě tak úplně blbě, že vždy něco je, tak to je sice důkaz o tom, že má jakési vlastenecké cítění, ale že je to naprosto debil. Oni mi říkají, abych zmáčku čudík, abych to odpálil. Co bych jim tomu řekl? Do prčic, poslali jste mě už do několikátý akce, myslíte, že nevím, jak se odpaluje výbuština? Jak říká jedno staré české přísloví, nraďte mi! Mráz. To je šílej, nebo to je jiný? To je asi jiný. No nevadí. Nevadí. Co dal? No, teď byla malém zase desynchronizace, ale doprčit. Co tady berete? Kolik jsem jich už zabil, to je hrozný. Jo, jestli vyrábím teďka vdovy a sirotky, tak teď si připadám trošku blbě. A tak oni si začali, že jo? Jako... Já vím, že jsem to už jednou říkal, ale jako já mám za úkol odpalit drogy. Nevyhlásit válku celému Somálsku. Mám jsem dokonce celý Africe. Au. Ty mě štveš, ochu. Zapamatuju si, ty mě štveš ze všeho nejvíc. No zoom, motherfucker. O, co to bylo? Co to bylo? Nehraj si na chytrýho a chcípni. Všechno? Že tady někdo vyřvává, moc dobře je slyším. No nevadí. Nevadí, já si s tím nějak poradím.
O. Znervuj a chcípni. Takhle se na ně musí, hezky, brutálně. Zajímavá pozice. Bylo by ho aspoň pohřbít nějak normálně. A ta zbraň vypadá, jako kdyby tady položil, jakože jo. Jsem ho zastřelil, on tu zbraň takhle položil, aby vypadala esteticky dobře a pak umřel. Asi nějaký umělec. A to je škoda zastřelit umělce a... Proč nejde tohleto do prčic vzít? Hej, tohle kdybych si vzal, tak bych na ně vlítl a úplně rozřezal na malý kousíčky, to by bylo super. No, tady je to ještě jednou. No, vypadá to, že tady dole už nikdo, zdá se, že není. Ne, tady čistý. Teďka v klidu vyjdeme nahoru, tohle není v klidu! Tohle je cokoliv jedné v klidu, je ta. Já to dělám nozoom zase. Nozoom biač. Počkat. To chce taktiku, počkat. Já si stoupnu sem, napiju se vody. Chutná H2O. A rozmyslím si, co budu dělat. Jo, střílet, to je celkem chytrý, ale to chci něco taktického. A tam nalítnu jako nějaký blbej Rambo. Už to mám. Použiju starou gordonovskou taktiku. Hodit? Flash! Save the universe! A, stále živý? Už ne. A znovu. Flash! He saved all of us! Brutální. Já vím, co s tím mám dělat. Pane bože, oni mi řeknou, ať to odpálím. Ne, položím tam výbušninu jen tak na ozdobu. Kreténi. Jadu. Co je tohle? OK, takže postupně. Tebe. Au. Ulolo. To nebyl nozum, taky byl nozum. Tohle byl nozum. Lajeřina. Tam vidím hlídku. Tak to už asi nebude to volat. Tebe. A tebe. Tři vedle sebe, není to hezké. Rozkrok. To byl spíš zadek. No nevadí. Udělal jsem mu rektální sondu. Koupil to do kolena a umřel. Byl jsem taky válečníkem, ale pak jsem dostal kulkou do kolena. Počkat, tam byl vlastně dobrodruhem, ne válečníkem, že? Jsem se lekl, tohle vypadalo jako... s tím řetězem mě napadl zajímavý štípek. To taky... Co? No, střílet moc neumíš. Jsi horší než já a to je co říct. Počkat, s tím řetězem, co bych si po tom řetězu vyběhl nahoru? Bude to? Jak to střílíš, prosím vás? A viděli jste, jak s tím střílel týpek? Nejde to, co? Škoda. Škoda, že bych si frajersky, víte co, vyběhl po tom řetězu nahoru. A to by bylo moc asasinský. A viděli jste, jak s tím střílel ten borec, jsem to prostě zvedl a takhle to položil na bok jako nějaký blbej reper a pak s tím střílel. Nechápu. Obří kotva a odvoz. BOGA! No moc vítězný to není, ale budu už. 13 minut, jo? Co bych chtěl ještě nějakou další misi? No tak já něco ještě vyberu. Every man has his weakness. Find the girl. Makarov has the present. Hostile squads are sweeping the wreckage for Elena. Avoid or engage the enemy at your discretion. Secure the daughter at all costs. Tak tohle je úplně jiný typ mise. Promiňte, že šeptám, ale nechci, aby mě ti parachanti slyšeli. No ne, sranda, tady je flaška vodky. No to je krásný, jsem se potom vrátím. A flaška vína, no tak jsem se potom určitě vrátím, až tohle tu misi splním. Tohle je mise, která bezprostředně souvisí s tou hlavní příběhovou kampaní. Čau kámo. Call of Duty Modern Warfare 3, protože ojta, vrtulník. Nechat se dostat od vrťáku, to bych fakt nechtěl. Protože to je ta mise, kde Makarov čapnul ruského prezidenta a to je trošku spoiler, no ale tak tahle mise je sama o sobě celý spoiler, takže to je celkem jedno. Batsex? Batsex i to běhl tu. Popovaž se to zastřelit, tak jdi. Popovaž, ježiš, promiňte za to slovo, ale já opravdu nesnáším, když někdo střílí na bezbraný lidi, zejména když jsou svázaní, to je na zabití. Doslova na zabití. Utíkej, Foreste, utíkej! To je celkem přístavečný, protože utíká do lesa. Tyjo. Jdete rozstřelit ty světla? Nejdou.
by to byl Battlefield 3, tam by to rozstřelit šlo. Tomhle je to o něco už. Sakra. Už mada vtípí. Takhle se na ně musí... Pojď se o... Parchant! Zabíjet bezbraný, no to je typický. Kryptofašisto. Utíkej, dokud můžeš. Utíkej, dokud můžeš, kamaráde! Tak a my se zbavíme... Nemotej se kolem mě a zdrhej prostě. Nedrž si tu hlavu a utíkej, tomče. Víš, co znamená zdrhat? Prostě znamená, že vezmeš nohy na ramena. No samozřejmě, že ne doslova, protože s nohama na ramenu to bys moc daleko nedoběhl, ale víš, jak to myslím, ne? Vůbec. No, tady ještě, myslím si, že pár schovaných týpků. A já teda rozhodně hodlám povraždit, protože... Protože chci. A sex! Protože, no protože jsou to zrádci vlastní země. A vrtulník. Uvidíme, tak sniperovka do tomu ustřelil světlo, nebo jenom zastřelil pilota, ale já sniperovku nemám, takže se zvolám tady za tu rolbu. Čeká ta rolba? Jestli je to rolba, tak buď jsou tady hodně tuhý zemi, tak bych se ani nedivil, konec konců je to Rusko, anebo je kousek poblíž sjezdovka. To by bylo super, to já bych tady vzal tu vodku, to víno, a šli by si trošku sklouhnout. Viděli mě hoši? Neviděli, výborně. Já zkusím nějak bat sexovat, něžně. Nyní bych se u toho prozradil. Bat sex a bat sex. Krásný. Víte co, protože, no se dnes říká, jak se to říká, backstep? Jo, myslím, že se říká backstep správně. Ale já, jakožto profík, říkám bat sex. Ještě bat sex je bez tak epický slovo. Tak jaká je naše situace tady? Oh je. Yeah. Oh. Oh fuck. Oh no. To se mi moc nepřimlouvá tahle situace. Tamhle je borec, tamhle je borec, tamhle je borec. Tamhle je, ježišu Kriste, vrtulník. Utíkej, ježišmarja, utíkej, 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 utíkej. Schováme se tak v lese. No. Oh. Viděli jste film Blízká setkání třetího druhu? Tak přesně teďka se takhle... Tak přesně takhle se teďka cítím. Jako kdybych hrál v tom filmu. Utíkat před světelným kůželem. Hlížet. Hlížením před. Mám ho podříznout nebo zastřelit? On se tak nebezpečně otáčí. A radši zastřelím. A tohle batsexuju. Na kněžně. Batsex. Bože, kolik jich tady je? Kolik mám náboju? Počkejte, já se radši přebiju na tyhle tři borce, tyjo. O, zase vrťák. Proč je to ten vrťák tady musí celou dobu strašit? Já jsem někam schován třeba tady. Tady pod tím slovem by mě vidět nemohl. Teda nemusel a ani by mě vidět nemohl. Dobrně. Nehodou, stávej na noku. Stávej si mýko, holala. Bude z tebe smažená roština. Jasně se chvil. Ty brďo, tohle byla hodně riziková situace. Stačilo takhle malinko a bylo to naprosto v pytli. Dva náboje, tak já se radši přebiju, tyjo. Ty brďo, jak si popusnul vpřed. Je taková úplně žíznivá čára z té havárie. Mám jít tu doma? Ne, tu doma ne. Pane bože, zase ten vrtulník. Co mám dělat? Čekaj, já si schovám tady. Třeba tu doma nebude ten kůžel. A jestli jo, tak jsem v háji. Co to bylo? Ti oni někoho popravili, kryptofašisti. A jestli jo? Já jsem jako naštvu. Popravili, parchanti. Čuješ to? Parchant, ztracenej, tě ubodám takhle, brutálně, hnusně. Ještě do hlavy, tak. Tak tady vystřelím tady zásobník. Polídá skrz něj.
Ano, děkujeme za realitu. Velmi děkujeme. Týpek. Proč jak mám s tím dát headshot? Špatně, co? Já to zkusím. Dobře. Co tam dělat teď? Ah, god. Slow motion. Napřední. Dobrý, dokázal jsem to, výborně. Ty jo, začala mála, našel jsem to do ní. Utíkej, děvče, utíkej! Dobrý, potěsný, ty jo. Jsem spasený. Dobrý, tak počkat, kolik jsme hráli předtím? 13 minut, teďka komu 6. A myslím, že to by mohlo pro dnešek stačit, ono taky všeho moc škodí. Takže pokud se vám video líbilo, tak dejte palec nahoru, podívejte se na náš kanál, na náš Facebook a hlavně nestřelejte rukojmí, kteří se nemůžou bránit, protože to je strašný svinstvo. Takže mějte se pěkně a až budete někdy přistávat letadlem uprostřed ruské pustiny, tak pro boha používejte mozek a nenechávejte se zastřelit od nějakých kreténů, kteří si jako myslí, že můžou spáchat revoluci. Bože, už nikdy nebudu improvizovat nakonec.